Ahoj, já jsem Petr Freshman z Dativery. Ahoj, já jsem Honza Novotný z GForest. A dneska natáčíme v LMC a máme tady Adama Suráka z firmy Algolia. Algolia se orientuje na hostovolení vyhledávání a je to asi 6 let starý francouzský startup. Tak na zdraví. Adam Surák ze společnosti Algolia.com. Ahoj. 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 Adama nám doporučil Láďa Prskavec, se kterým jsme natáčeli jeden z předchozích dílů. A dneska sedíme ve společnosti LMC, kterým tímto děkujeme za poskytnutí prostor. Pěkně. Tak, Algolia.com dělá hostovnou databázi, v podstatě takový fulltextový search na steroidech. Možná bychom teda začali, Adame, mohl bys nám říct, co v Algolii děláš a vůbec trošku něco o své historii? Určitě. Já jsem se k Algolii přidal 2014, na konci léta. A přidal jsem se jako první DevOps inženýr. Tehdy ještě frčelo najímat čistě jako DevOps inženýry. A převzal jsem starost o infrastrukturu, automatizaci a vlastně postupem času se mi k tomu nabalila Security, nabalil jsem mu k tomu interní IT a dneska má pozice je Director of Infrastructure a mám vlastně pod sebou k dnešnímu dní 8 lidí ve dvou týmech na dvou kontinentech. Mm-hmm. A staráme se o infrastrukturu, security a interní IT celé společnosti. Takže ty se tam tu infrastrukturu jakoby rozjížděl přímo? Já když jsem přišel, tak vlastně firma měla rozjetých asi 50 serverů fyzických, bare metal a něco málo existovalo v cloudu. Dneska se bavíme o tom, že těch fyzických bare metal serverů je asi 1500 a to, co běží v cloudu, bude asi nějaká další stovka na tu podpornou infrastrukturu. Mm-hmm. A tak než se pustíme do toho, co Algolia dělá, zkus nám říct ještě něco o tvý historii, protože před to Algolii, co jsem si dohledával informace, tak ty si zakládal v Čechách startup, to bylo Pikr. A organizoval si velký LAN party, tak můžeš nám o tomhle něco říct? Třeba o tom Pikru by mě to docela zajímalo, proč nakonec si ze svého startupu přišel vlastně k Francouzům. Hmm. No, já bych to vzal asi jako historicky, jakoby, jak to šlo v řadě. Já jsem vlastně po střední škole odešel na VŠB do Ostravy, začal jsem studovat informatiku a strašně jsem přičichl k sítěřině. Pak vlastně jsme si s tím začali hrát, udělali jsme si LAN party, první pro 30 lidí, pak 100 lidí, 120, pak nám to rostlo. Během toho jsme vlastně dělali weby, dělali jsme design, dělali jsme logo manuály, dělali jsme loga, dělali jsme vlastně všechno, co firmy potřebovaly. Takže to jsem dělal e-shopy, webové prezentace, CMS a takové další věci. No a pak vlastně se nám zalíbil TaskRabbit, jako ta myšlenka TaskRabbitu v Americe, to, že by vlastně existovalo tržiště mikroprací. Mm-hmm. A založili jsme Pikr, že si zkusíme udělat startup. A jo, všechno jelo, bylo to strašně zajímavé, protože jsme vlastně zjistili, jak málo jsme toho věděli o tom, jak dělat startup a jak jsme si mysleli, že malý je ten IT svět a kdo se v něm pohybuje. A otevřeli se nám obzory toho, kdo se v tom pohybuje, jakou mají roli, co dělají a co vlastně můžeme dělat. A potom to vlastně umřelo v momentě, kdy já jsem na konci studia odjel na Erasmus do Finska. A potom pracovat na tom vzdáleně, když jsme byli jenom tři, v podstatě nešlo a takhle jako by to utichlo. Mm-hmm. A já jsem se potom po dvou letech ve Finsku, když jsem učil na univerzitě a dělal jsem výzkum tomu, čemu bychom dneska řekli asi sítě páté generace, tak jsem hledal něco, co bude mimo akademické prostředí, no a vlastně jsem si vygooglil Algolii. A zjistil jsem, že vlastně vyhledávají a tam jsem vlastně zakotvil a tam jsem dodnes. Takže Pikr se rozpadl jakoby z pohledu toho týmu, ne? V podstatě organicky se to rozpadlo, jakože nebyli jsme schopni si na to navzájem najít čas, abychom se tomu věnovali a ten projekt vlastně utichl, až jsme ho zavřeli. Měl nějaký zákazníky? Jako? Pár uživatelů tam bylo tam dokonce i pár aktivních uživatelů, to bylo skvělé. My jsme si vlastně vyzkoušeli už tehda z úvodu
co to znamená dělat jakoby zákaznickou podporu, protože když jsme dělali jednorázová řešení, tak jsme se s tím zákazníkem potkali, něco jsme udělali, a když oni potom něco chtěli upravit, tak jsme se zase potkali, nebo jsme si změnili e-mail a všechno mělo čas. Ale my jsme najednou měli live chat na webu, my jsme odpovídali v rámci minut lidem, kteří tu službu prostě používali, a někteří prostě plnili jako 2-3 úkoly týdně a vlastně tím systémem jakoby i tekly nějaké peníze. Takže to byla skvělá zkušenost. Ale potom vlastně tím, že jsme na to neměli čas, tak to utichlo a přestali jsme se tomu věnovat. Tak jo, tak přejdeme teda k Algolii. A Algolia je jako specifická nebo zajímavá s tím, že vlastně vy máte tu databázi hostovanou. V podstatě něco a la jako Firebase od Google, což je jako docela zajímavý v tom, že v podstatě se tam musí jako překonávat ten síťový limit, že to v podstatě neleží na infrastruktuře lokálně k tomu projektu, který to používá, ale běží to na dálku. Jaký byly třeba důvody, proč jste se takhle rozhodli to dělat? A vůbec kde jsou začátky té Algolie? No to asi možná souvisí. Začátky Algolie vlastně jsou úplně jinde než v hostovaném vyhledávacím engineu. Ta firma začala v roce 2012 čistě z myšlenky, že naši zakladatelé strávili dohromady 2-3 dekády ve firmě, která vytvářela zakázkové vyhledávací engine. A v nich vytvořili tolik, že si říkali, pojďme ty zkušenosti zužitkovat a pro tuhle tu firmu už dělat nechcem. A vlastně vyjeli si problémy na Stack Overflow a zjistili, vlastně 2012, boom mobilních aplikací, všichni dělali mobilní aplikace, ale nikdo neuměl v těch datech hledat. Že vlastně 2012 naši zakladatelé vytvořili knihovnu pro mobilní aplikace, která vlastně obsahovala vyhledávací engine a dovolovala vlastně mít full textové vyhledávání v rámci té mobilní aplikace, kompletně všechno offline. To bylo super, než zákazníci sami zjistili, že uživatelé neaktualizují mobilní aplikace. Takže v momentě, kdy tu aplikaci vlastně jednou upekli a nasadili zákazníkům, která vlastně ta aplikace měla v sobě data a ten vyhledávací engine, tak ty data nebyly schopni nikdy změnit. A ti zákazníci sami vlastně přišli a řekli, můžete nám to udělat hostované. A na podzim 2013 Algolia vytvořila první verzi hostované verze jako webové API a to byl winter 2014 vlastně se Algolia dostala, myslím, že to byl druhý nebo třetí pokus do Y Combinatoru. Mm-hmm. A pak se to vlastně rozjelo. Jo. A dokázal bys říct teda takový ty hlavní přednosti Algolie, protože na první pohled to vypadá, že děláte to též, co Elasticsearch, ale ono to tak jako není při druhém pohledu. Jak bys no, to prodat? Jo. Sales pitch na to úplně jako přesný nemám. Na to jsem se úplně nepřipravil. Netušil jsem, že budu prodávat. Ale to asi není, to není ten cíl. Na vývojářské publikum. Takže. Jasně. Pro nás interně, my víme, že Elasticsearch je skvělý na vyhledávání v dokumentech. A to je prostě postavené. Lucene historicky je o tom, že se vyhledává v dokumentech, vyhledává se na velké množství textů, slova mají relevanci v rámci pozice v textu. Když budu chtít vyhledávat v novinách na horizontu několika měsíců a let, na to je Elasticsearch skvělý a na tohle to se má používat. Ale to, na co my se zaměřujeme, jsou malé záznamy, semi-strukturované záznamy, které se typicky objevují v e-shopech, které se objevují na mediálních stránkách typu Twitch, YouTube a podobně. To nejsou obrovské texty, to jsou krátké texty, to je velké množství atributů. A poslední věc, na co my se zaměřujeme, to, že naše vyhledávání se dává přímo uživateli. Že vlastně uživatel přímo pokládá dotaz do našeho API, což se strašně špatně řeší s Elastikem. Protože krom toho, že ACL se musí platit, což nikdo jako moc nechce, a najednou to je překvapení, tak Elastic je vlastně speciálně postavený na to, aby nad ním ještě něco existovalo. Byla tam vrstva, která vlastně řešila interakci s uživatelem. A až potom je pod tím Elastic, který vlastně provede dotaz. Takže my to vidíme, jakože Elastic je spíš postavený na interakci se strojem. A my spíš tu interakci s uživatelem. Ale my třeba interně používáme Elastic na logy v rámci Elk Stacku. A nebo když potřebujeme analyzovat mapové data,
v trošku jiné formě, než to, než to, co děláme my, tak na tu datovou analytiku je to super, ale my si myslíme, že pro vyhledávání, které, s kterým interaguje uživatel, to není úplně dobrá volba. Takže... Ale zase, záleží na použití a každé má svoje a každé si najde svoje. Takže my to vidíme jako konkurenci v určitém segmentu, ale spíš, co vidíme u zákazníků, je, že jedno řešení s druhým se doplňuje a řeší problém, který je třeba řešit v té dané kategorii. Mm-hmm. Takže vy vlastně standardně dodáváte vlastně nějakou klientskou knihovnu, buď to, která běží jako v browseru, JavaScript nebo něco podobného, nebo knihovnu, která běží třeba v mobilní aplikace. My dneska vlastně jsme v jeden moment jsme zabili ten projekt té offline knihovny. A říkali jsme si, všechno prostě bude hostované API. Ale stále se objevují případy, kdy dává smysl mít tu offline podporu. A to, co my dneska máme, je, že v základu je všechno online a ta aplikace se dotazuje API. Ale pro případy, kdy zákazník jako potřebuje a má proto nějaký specifický use case, tak jsme schopni dodat knihovnu, která běží v mobilní aplikaci a je schopná běžet jak online, tak offline. Mm-hmm. Třeba v Americe All Trails má vlastně mobilní aplikaci s databázema hikingových tratí. A teď najednou, když je prostě člověk někde v lese, nebo v Americe pokrytí je trošku jiné než tady, tak to připojení není, ale ta aplikace stále funguje a vyhledává a naviguje a dělá všechno, čistě proto, že ten engine vlastně běží přímo v té aplikaci. A v momentě, kdy člověk přijde a dostane se na Wi-Fi nebo na mobilní síť, tak se provede synchronizace a ta aplikace se vlastně sama přepne do online módu a stáhne si nové data. A ta aplikace má jako plnou repliku těch dat, nebo jenom ví historicky, něco, co se tam předtím... Tam je určitá heuristika toho, co se má přetahovat. I vývojář si může určit to, co vlastně má v té aplikaci existovat, co nemá. Mm-hmm. A co se dá. Zase záleží na tom datovém setu. Že? Jak je to v případě toho, že jsem sice online, ale s mizerným spojením? Jako ve chvíli, kdy prostě přepínám online, offline, nebo zkusím dát online, když mám odpověď offline rychlejš, tak ji zobrazím, po chvilce přepnu, je tam něco takového řešení? Jo, v té knihovně je heuristika, která se dá nastavit a vlastně i podle konkrétního použití je vývojář si schopen říct, že v mém případě uživatelé to budou používat na rychlém internetu a já chci, aby to přeplo do offline módu po 300 milisekundách, pokud nám odpověď. Ale můžou být situace, třeba v zemích, kde mobilní připojení je pomalejší, když si řeknu ano, dám tomu 2-3 sekundy a až potom se řeknu. To se dá. Takže jenom takhle jako časově, když nedostanu odpověď online do určitý doby. Jo. Protože my jsme třeba řešili, jak dělat uživatelské rozhraní, kdy mám část odpovědi offline, část odpovědi online, jak to uživateli vizualizovat, aby to pochopil a podobné věci, ale tohle je taky docela dobrý řešení, jakože prostě přepnu. No. To je jakoby v případě, že teda vlastně existují v té aplikaci, že? A tímhle to vlastně naši uživatel řeší. V momentě, kdy mám webovou stránku, která má knihovnu JavaScriptu a ta se dotazuje toho API, tak pravděpodobně se mi nepovede tu stránku ani načíst, abych ten dotaz provedl. No, jasně, no. To by musela být jako buď offline nebo, jo, jak se to říká, progressive web application. Jo, a zase, PVAs mají většinou styl takový, že v případě, že se přepnou do offline modu, tak se oseká funkcionalita, aby to vlastně fungovalo nějak. Zobrazím si kontakty, ale asi si nebudu procházet katalog, protože tam ty data mít nebudu. Nebo třeba procházení fungovat bude, ale to vyhledávání v tom nebude, protože zase to třetí strana. Že ještě teda typická implementace potom té Algolie do projektu je taková, že v podstatě jenom na webové stránce si zalinkuju nějaký JavaScript, když to zjednoduším úplně jako na kost, tak si zalinkuju JavaScript. Vy už máte předpřipravený nějaký komponenty, které v podstatě dělají autocomplete, dělají i třeba výpis produktů, co jsem koukal. A to je vlastně ta zobrazovací část a vyhledávací. A potom z druhé strany server přes nějaký restový API k vám cpe v podstatě modifikace nebo plní ten index. My máme vlastně v základu restové API, které si kdokoliv může používat. V tom není problém. Potom máme sadu knihoven, které vlastně provádí integraci do konkrétního jazyka. Takže my jsme vlastně pro každý jazyk, jestli to je Java, PHP, jestli to je Go nebo Swift, máme jich asi 10 nebo 12. Existuje knihovna, která vlastně to restové API převádí do toho jazyka a dá to objektový model, tak aby ten developer s tím vlastně mohl pracovat nativní podobou. Že třeba zapojení Algolie do
do Ruby on Rails aplikace, je prostě after update, zaindexuj a to je všechno. Zbytek už se udělá sám. Nad tím, vlastně ta naše největší knihovna je samozřejmě pro JavaScript. To, co se děje v browseru uživatele. A k tomu my dneska vyvíjíme klientské knihovny, kterým říkáme Instant Search. A tyhle ty knihovny vlastně dovolují přesně vytvářet komponenty pro webové aplikace. A v základu náš Instant Search je, nebo obsahuje komponenty pro React. Máme verzi pro Angular. A teď vlastně chystáme verzi Instant Search Universal, kdy Instant Search bude fungovat i pro Elasticsearch. Mm-hmm. A jak dalece jsou ty komponenty natahovací? Protože tady vždycky každý zákazník chce nějaké jako speciality a zobrazování nějakých dalších jako připojených věcí. Všechny naše API knihovny a všechny tyhle ty komponenty jsou na GitHubu a jsou open source. Takže v momentě, kdy si někdo potřebuje poupravit, tak s tím nemáme problém. Mm-hmm. Máme dokonce i příspěvky od uživatelů zpátky, že někdo třeba upravil způsob, jakým se dotazují servery, jakým funguje fallback, nebo někdo našel někde chybu, tak udělají pull request, komponenta se spraví, vydá se nová verze a jedeme dál. Jasně. Ještě jeden z takových těch věcí, kterou se chlubíte, co jsem tak jako pročítal, je rychlost. Že opravdu je to instant, že tam ty odezvy máte do 100 milisekund, co snažíte mít? No, my se interně snažíme, aby to všechno bylo pod 100 milisekund. Jo, což je teda jako neuvěřitelný. Já jenom bych chtěl ještě říct, že tohle natáčení jsme rozdělili do dvou dílů. Ten druhý, který budeme natáčet, by měl být víc technický. Tenhle jsem chtěl spíš jenom takový jako úvod do problematiky, co vůbec děláte, než se pustíme jako trošku víc nadřeň té technice. Tak možná teď trošku jako zpátky k biznisu, jaký máte zákazníky po světě? Ono, co jsem koukal na ten pricing, tak když jsem si to zkoušel jako převíst na naše zákazníky, tak si myslím, že jsme jako pod hranou, kterou by byli jako ochotní za to zaplatit, že je to spíš pro takový jako větší. No, jakože to je... Zase záleží na úhlu pohledu. Pokus dražší asi, než by z nich dostali, protože tam, že jo, je to vždycky otázka obratu. Na tomto. Tak kde vlastně jsou ty vaše hlavní trhy nebo nějaký zajímavý casey, kde to máte nasazený? No, pro nás vlastně, my bereme trh jakoby Evropu jako takovou a Amerika, to jsou naše obrovské trhy. Tam vidíme, že společnosti spíš jedou na vlně toho, že chtějí mít věci hostované. V Česku developeri používají AWS, AWSko. Ale strašně často si prostě pustí EC2 instance, na tom si jedou něco svého. A ten trend je spíš jakoby to, že by vlastně všechno mělo být SaaS. My jsme SaaS, používáme SaaS, my používáme velké množství služeb třetích stran, protože jsou prostě věci, které si sami řešit nechceme. A vidíme jakoby, že pro ty firmy to dává trošku větší smysl. Samozřejmě. Existuje zlomový moment, kdy ta cena té služby a ten přínos, který tam je, se najednou převrátí a pak to začíná dávat větší smysl. Takže určitě existují případy, pro které to jakoby finančně nedává smysl. Mm-hmm. Ale většina našich zákazníků, když se na to řešení podívá a otestuje, tak zjistí, že ten přínos, který mají, jim vlastně tu službu zaplatí a ještě jim vygeneruje peníze navíc. Takže my dneska aktivně rozjíždíme speciální zaměření na německy mluvící země, ale anglicky mluvící země máme pokryté. Algolia vlastně původně z Francie, tak pokrývá i frankofonní země. Nativně vlastně naším sales týmem. A tam to funguje. No. Tam s tím není problém. Takže vám chybí jenom španělštině. Určitě. My se k tomu stavíme jakoby čistě pragmaticky, že musíme tomu trhu rozumět, musíme mít lidi, kteří tomu trhu rozumí a v momentě, kdy tohle to máme nějakým způsobem zajištěné, tak se do toho trhu vejmeme. Jinak samozřejmě fallback je angličtina. Pokud někomu služba vyhovuje v angličtině a je ochoten dělat biznis v angličtině, není problém. A ještě, co se týče teda těch velkých zákazníků, něco? Tak naši největší zákazníci, co se týká to, co patrně posluchači s tím se potkají na dennodenní bázi, bude asi Twitch. Dneska všichni sledují videa, sledují streamy
vyhledávání na Twitchi vlastně jde přímo na nás. Co se týká dalších velkých projektů, ve Francii na nás třeba běží BlaBlaCar. Myslím, že BlaBlaCar má dokonce kancelář v Praze. Koupili spolujízdu? Jo, oni vlastně koupili spolujízdu. Něco takový, jak se ten projekt jmenoval. Jo. Weby, které patří LVMH, Louis Vuitton, moje NSI, tak to vlastně tyhle ty luxusní weby, které mají vyhledávání, tak běží na nás. A potom v různých segmentech máme různé zákazníky. Bohužel o většině našich zákazníků mluvit nemůžem. To my si necháváme až pro lidi, kteří se k nám přidají, tak jim ukážeme, jak vypadá ten zbytek toho ledovce. Ale jinak algolia.com/customers, tam je výpis, včetně case studies těch, o kterých vlastně můžeme mluvit. Teď mě napadla a Pornhub. Ten ještě u vás není. Nemůžu komentovat. To asi spadá do té sekce. My zákazníky nekomentujeme. Tak jo, já to vrátím zpátky na zem. Jak jsi mluvil o tom, že vždycky potřebujete rozumět té zemi, tak já jsem zabrousil na váš blog, který je docela zajímavý, tam je jako super články třeba o tom, jak děláte vyhledávání, protože ten full text search má jako docela zajímavé vlastnosti. Jo. Třeba máte tam, nebo dokážete si poradit s chybama, když člověk napíše to slovo blbě, tak stejně pořád to jako dokáže vyhledávat. Zajímavý jsou prostě stop words a podobný. Je toho tam mraky, co vy v tom jako umíte, abyste dokázali relevantně vyhledat. A docela zajímavý článek byl v tom, jak si poradit třeba s japonštinou nebo čínštinou. Jo. Protože normálně, když dáš full textový výraz, tak ono ti to vyhází ty stop words, takový ty slepovací slova a co a takový ty jako ty. A vlastně vyhledává jenom podle těch základních slov. Já vím, že v japonštině vlastně tam je v jednom obrázku je skrytých několik slov a kombinace obrázků ti dává jiný význam, nebo něco takového. No. Což je, nebo to samý třeba němčina, že jo? Tam se to přilepuje vlastně do jednoho slova, ale něco. Já nejsem němčinář. No. To je Barbora, která dělá rebarborový koláče a udělala si barb. Takže to je Barbory barborový bar a přijde tam barbar. Že barbar si dá Barbory rebarborový bar a ty, tak člověk se jako za to. A ty němčině to zní úplně úžasně, jako, protože to je vždycky jedno slovo. Jako. Jasný. No, tam je to strašně specifický problém, protože vlastně ty slova se pro vyhledávání třeba v němčině se ty slova musí rozdělovat. A teď kde se to slovo rozděluje? No, dělá to znak po znaku v asijských jazycích, které jsou znakové, tak UTF-8 nebo 16 je to vlastně jeden znak. Ale ono to může být slovo, více slov, může to být věta. A teď najednou odebrání slova znamená zase změnu toho jednoho znaku a odebrat ten znak nejde, protože ten znak představuje jakoby strašně velké množství dat. To je poměrně komplikovaný problém. No. Ale zlepšujeme se. Na němčinu máme na to speciálně vyhrazených pár lidí, kteří na tom pracují, včetně kooperace se zákazníky, kteří nám dávají zpětný feedback, jakoby jak co funguje, co nefunguje, jak co změnit. A japonštinu máme v podstatě hotovou. Tam s tím není až tak velký problém už dneska. Mm-hmm. A stejně tak vlastně arabštinu, kdy tam taky vlastně znak se mění podle toho, co může následovat a podobně. Hele, a ta vyhledávací logika je pro všechny zákazníky stejná, nebo je to i jakoby orientovaný na konkrétní službu? Já třeba my děláme e-shop pro nakladatelství Fraus, ale jsme řešili jako takový, máme pod tím Elastic a řešili jsme jako zajímavou chybu nahlášenou, že se nedá vyhledat jako knížka s názvem Co se děje. Máme tam stop words a když řežeš stop words, tak ti vypadne co se a zbyde ti jenom děje. A na to dá prostě jiný výsledky, kde zrovna ta knížka, co se děje, jako není na vrchu, jak by člověk jako čekal. Jo? To jsou takové jako specifické záležitosti. Jako, jak to, když já bych nasadil prostě na frauze Ogoli, jak bych řešil takovýhle ten case? Dokážete mi to nějak jako spohnout, nebo jsem schopný asi to rekonfigurovat? My vlastně ten engine pod tím je pro všechny stejný, ale my se ho nesnažíme schovat. Mm-hmm. Jsou tam jakoby nějaké rozumné výchozí nastavení, které by se neměly měnit v 99% případů. A pak nastane to jedno nebo 0,001% případů, kdy stop words dávají smysl.
a ten engine vlastně se dá nakonfigurovat. A pro toho konkrétního zákazníka v tom konkrétním datovém setu se vlastně dá upravovat chování toho engineu, jak se má chovat. Mm-hmm. Případně dneska my bychom mohli udělat hack kolem dokola, máme něco, čemu říkáme query rules, a vlastně pro konkrétní vyhledávací dotazy, zase může nad tím být logika, podle toho, co se v nich objevuje, se dají upravovat výsledky zaběhu. A tyhle ty edge casey vlastně se dají řešit několika různými způsoby. Takže řešení bychom našli, toho se nebojím. A ten engine vlastně se dá ohnout. Důležité je třeba si uvědomit, že ten engine jako takový, ta core logika je stejná, ale to, jak ten jazyk se chová, je jiné. My třeba v češtině máme přídavné jméno před podstatným. To není to stejné ve všech jazycích. A teď najednou, když budu vyhledávat zelené tričko a nenajdu zelené tričko, tak je důležité se rozhodnout, jestli dává větší smysl vyhledávat zelené, anebo vyhledávat tričko. V většině případů bude, řekněme, udělám úsudek, asi lepší vyhledávat tričko. Mm-hmm. Ale ve francouzštině to bude naopak. Bude tričko zelené. A teďka se neodstraňují slova zleva, ale odstraňují se zprava. A podle jazyku se musí nastavit to, jak ten engine se má konkrétně chovat, že jakoby kombinovat více jazyků v jednom indexu není úplně dobrý nápad, ale v momentě, když se to omezí na jeden konkrétní jazyk, tak najednou se dá ten engine vlastně nastavit tak, aby se choval korektně pro ten daný jazyk a pro ty dané případy. A zbytek těch věcí, které nejsme schopni odhadnout ze začátku, typicky, co se děje, to asi z úvodu nikoho nenapadlo, že když ten engine se nastavoval, jestli to je Elastic, jestli to je SOAR nebo cokoliv to je, tak to asi nikoho nenapadne z úvodu. Tak vlastně přichází druhá část Algolia a to je Analytics. A to je vlastně způsob, jak se podívat na to, co uživatelé vyhledávají a co třeba nenacházejí. My máme třeba důležitou informaci toho, co se často hledá a co vrací nula výsledku. Mm-hmm. To je špatně, že? Mělo by být aspoň nějaký výsledek. Třeba nemusí být úplně přesný, ale mělo by to aspoň něco vrátit. A teď to, co se děje, by se vlastně objevilo jako vyhledávaný výraz, který nevrací výsledky, a potom následně ten výraz se dá zanalyzovat a dá se ten index upravit, nebo se dá přidat další nastavení tak, aby se to projevilo v těch výsledcích pro konkrétní danou frázi. Ale a co jakoby v tom máte vestavění, že funguje samo o sobě třeba tato analytika, a co už zas musí ten implementátor dodat jakoby za další data dodatečný? Protože vím, že vy umíte třeba i personalizované vyhledávání, to znamená, že asi se dokáže zařídit, že třeba tomu uživateli, který něco kupoval předtím, se zobrazují trošku jiný výsledky vyhledávání na základě jako jeho historie. Co teda si dokážete domyslet sami, jenom z těch dat, které vlastně tečou od toho uživatele rovnou k vám, a co se tam musí krmit v podstatě přes to API? My si nedomyslíme vůbec nic. Speciálně z pohledu toho, že my nejsme v biznisu, že bychom chtěli toho uživatele sledovat. Mm-hmm. A díky tomu my vlastně nejsme schopni, a my ani nechceme, vzít dva vyhledávací dotazy a dohromady je korelovat tím, že to je stejný uživatel. Nechávat jim cookies a pak je trackovat, že vyhledávají na více webech a hledat jakoby jejich profil toho, co mají rádi, a upravovat jim výsledky a podobně. To není náš biznis. My dodáváme vyhledávání pro daného zákazníka a zákazníci našeho zákazníka jsou od nás oddělení a my nechceme vědět, kdo jsou, co mají rádi, co dělají, pokud nám to ten zákazník neřekne sám. Takže v případě analytics a personalizace a upravování výsledku my potřebujeme nějakou jakoby feedback loop, my potřebujeme zpětnou smyčku, kdy ten profil uživatele vlastně není v základu uložený u nás a nevytváří se u nás, ale vytváří se v backendu našeho přímého zákazníka. A potom koncoví uživatelé, kteří tu službu vlastně používají, a zákazník jim vytváří profil, vytváří nad nima analytiku a analyzuje, co vlastně mají rádi, jestli nakoupili, kde nakoupili, kdy nakupují, tak potom nám dává už hotové data, abychom projevili tyhle ty preference ve vyhledávání. Ale my se nechceme dostat do biznisu toho, že my bychom sami ty zákazníky trackovali a dělali vlastně černou magii toho, že by naši zákazníci nerozuměli tomu, proč ty výsledky se vrací tak, jak se vrací. Jo.
Nicméně jakoby takový ty věci, jak jsi říkal, tu analytiku, tak to tam máte, to víte, že zadali se tyhle výrazy, nenašlo se, takže to tam je. To vlastně, co jsme schopni zjistit z toho v momentě, kdy podám dotaz, vrátím výsledek, my dneska máme i něco, čemu říkáme click analytics, jsme schopni trackovat, že zákazník kliknul na výsledek, který to byl výsledek, jaké bylo pořadí a následně vlastně řešit třeba A-B test. Máme nativní podporu pro A-B testy, kdy se dají vzít dva indexy, na jednom se dá změnit nastavení a pak se vlastně porovnává, jestli ten index má lepší výkon nebo ne, jestli má lepší konverze. A takovou analytiku jsme schopni dělat. Ale my se nechceme dostat do toho stavu, kdy vlastně bychom byli schopni korelovat jednotlivé vyhledávací dotazy na konkrétního uživatele a říct, tady je Tonda, který vyhledává tady, tady a tady a potom tohle to vyhledává v průběhu dne a potom v průběhu večera na těchto těch webech vyhledává tohle a následně z toho budeme tvořit nějaký profil. Jo, a to co nechceme. Se týče tam té analytiky toho třeba klik statistik, tak vy potom dostanete ty výsledky vejš, jako třeba když zjistíte, že se vyhledává, já nevím, nákupní taška, tak končí pátá a vyhledává se strašně moc, tak ji jakoby posunete na vyšší místo, nebo zase je to o tom, že musí přijít nějaký integrátor, který tuhle korelaci zjistí a dá nějaký boost? Dneska je to na interakci s naším zákazníkem, znamená, že ten backend vlastně, zase máme třeba Analytics API, takže všechno se dá automatizovat. Z toho Analytics API se vlastně dá stáhnout, co se vyhledává, jak se vyhledává, a pak se následně dají třeba upravovat dotazy nebo dělat marketingové kampaně a dělat speciální výsledky. Připravujeme projekt, který to bude dělat automaticky, pokud uživatel bude chtít. Ale zatím si s tím hrajem, protože máme několik krásných příkladů z historie, kdy firma udělala klasickou věc, že to, co se vyhledává často, tomu se dá priorita. Nebo takový ten typický autocomplete nejčastěji vyhledávaných frází. V momentě, kdy ta kardinalita těch dotazů není moc velká, tak lidi strašně rychle zjistí, že to, co vyhledávají, se tam projeví. No a oni tam potom začnou spát věci, které by tam jako úplně být neměly. A došlo to třeba do takového stavu. Máme příklad z Francie, kdy Castorama s tím prodávají nábytek a podobně. Udělala něco podobného. Nejčastější dotazy vlastně se našeptávaly jako našeptávač vyhledávacích dotazů. Lidi přišli na to, že cokoliv tam dají, tak se projeví, pak se toho chytil 4chan, no a za 2 hodiny se tam na každé písmeno se vracely naprosto nechutné výsledky, až to teda museli kompletně vypnout. A to jako to je bohužel, prostě přijde bot a začne to spamovat. Takže je třeba na to být, je třeba se podívat na to, co dává a nedává smysl. A my si myslíme, že tím, že vlastně máme celou tu pipeline až do té konverze, která se dá trackovat skrz Analytics, že třeba dává smysl propagovat výsledky, které mají konverze. A ty, které nemají konverze, tak asi je třeba se na ně podívat, to je fajn. Mm-hmm. A potom se s ním pracovat jakoby trošku jiným způsobem, než že to vezmeme čistě hardcore statisticky, řekneme, to, co je nejčastější, je to nejlepší a to je to, co lidi hledají. Nemusí nutně být. Konverze je pro vás co? Pro klik do detailů? Nebo jako potom přes ně, až můžu říct, že až teprve nákup je ta konverze? Pro nás z technického pohledu konverze je event. Mm-hmm. Co to je z pohledu zákazníka? Takže ten event může poslat může až po cokoliv. Nějaký době dál. S tím, že pokud pamatuju, tak se aktuálně chystá jakoby i více druhů eventů. Dalo se do košíku, prodalo se a dá se sledovat vlastně v rámci Analytics. Mm-hmm. My zase ve finále nevíme, kdo, co a jak, co ten event znamená, my to ani vědět nechceme. My třeba dneska, když děláme zákazníkům support, tak my ani nevidíme jejich data. Je to prostě uzavřené pro lidi a až když zákazník dovolí, tak až poté si ten index můžeme otevřít a můžeme se podívat, co a jak nastavit, co s tím se dá pohnout. Takže to, jakoby to soukromí zákazníků nám trošku omezuje možnosti toho, co bychom jako mohli dělat za funkce, a jak bychom mohli prolínat data a třeba říct, že ten uživatel vyhledával někde jinde, tak vylepšíme výsledky, nebo prolnout nastavení dat a podobně.
v momentě, kdybychom ty data mohli míchat mezi uživateli, mohli bychom asi dělat něco jiného. Hmm. Ale do toho se nám nechce. To si myslíme, že není úplně náš biznis. A tam no zase byste měli cestou. Velký vrázky z GDPR, že? Já bych řekl, že i ty jako člověk očekává, že to hledání, když máš e-shop, že to hledání funguje jako pořád stejně z jednoho jako zjednodušeně, prostě, když se nám výraz. A já bych jako čekal, že to bude prostě, abych se na to kouknul. Není to Google prostě, tam čekávám něco jiného. Jako. GDPR je jedna věc. Nám jde spíš o ten vztah s tím zákazníkem, že pro toho zákazníka by vlastně nemělo být odlišné, jestli to dělá s náma dneska, nebo za půl roku, nebo kdykoliv jindy, versus to, že používá službu, která je zdarma, přizpůsobuje se sama, dělá se někde jinde a vlastně do toho nevidí. My vlastně tomu zákazníkovi chceme dát kompletní vhled a nechceme tam mít prostě zdroj dat, kdy řekneme původ neznámý, nestarejte se. Jo. Tak jo, a ten snažíme se držet okolo limitu 30 minut, což už tak nějak jako lehce uběhlo. No. Tak bych nechal další vyprávění na příští díl. A povíme si o tom, jak to vlastně děláte, že to funguje, aby to fungovalo rychle. Ještě na závěr tohohle biznisovějšího dílu hledáte třeba někoho do týmu, nebo vy jste máte pořád. Asi headquarters ve Francii, že? Takže možná... My máme office ve Francii, máme jednoho inženýra v Praze, který je zaměřený na Magento a na podporu vyhledávání v Magentu. A najímáme jak v Praze, tak najímáme v Paříži. V případě, pokud někdo je ochoten se přestěhovat do Paříže, tak taky možnost v rámci EU, to není až tak velký problém. Jasně. Najímáme pořád a všude algolia.jobs. Máme tam všechny pozice a jsou otevřené v podstatě non-stop. Super, tak jo. Tak díky. Tak tímhle bych tenhle díl uzavřel. Díky, jdeme a příštího dílu nashledanou. Jo.